roce 1998 Ford dost zariskoval s tím, že zahodil svůj starý dobrý Escort a nahradil ho Focusem. A Focus byla naprostá legenda, která se vyráběla až do roku 2007. Jenže už 3 roky předtím se v Paříži objevil design téhle šílenosti. Dneska tady máme Mark II Focus. Nebo jak se to ST225, který má v originálu 225 koní. Ale my to v originálu nemáme. Otevírání není úplně tak jednoduchý, jak by mohlo. Ale za to otevření tenhle pohled rozhodně stojí. Po otevření kapoty totiž najdeme relativně velký 2,5-litrový motor z Volva. A kdo by chtěl říct, že není z Volva, tak stačí pohled na všechny loga Volva, který tady najdete. Tenhle má Stage 2, 330 koní. A upřímně, čistější motor asi jen tak neuvidíte. ST225, která vlastně už ST225 dávno není. V tomhle kousku máme Stage 2, která dělá 330 koní, který jsou zajímavý hlavně tím, že přestože je potřeba sáhnout do spousty komponent, tak není potřeba sáhnout do motoru. Pětiválec od Volva to totiž zvládá v pohodě a ten výkon mu nevadí. Samozřejmě v Anglii jsou lidi, kteří to vytáhnou až na 500 a tam už nějaká kovárna potřeba je. Když si ale koupíte normálního Mark II Focuse, tak tam najdete právě 225 koní a 320 Nm při nějakých 4000 otáčkách. Což je dost. On sice Focus vypadá velice mohutně, ale váží jenom 1300 kg. 1300 kg není tolik, to znamená, že se svýma 225 koňma je to dost svižný, zábavný autíčko samo o sobě. A co je na tom nejlepší, tenhle malej hot hatch najdete někde kolem 300 tisíc. A to za malej hot hatch, který má 225 koní, si myslím, že vůbec není špatný deal. Z 0 na 100 to zvládne za 6,8 vteřin, normálně, a malinko trpí na Torxtear. Což je to, že když šlápnete na plyn, tak vám prostě zatáčí na jednu stranu. To vymysleli ve Fordu tak, že na jedničku a dvojku máte omezený tlak turba, to znamená, netlačí vám tolik, to znamená, nemáte Torxtear a můžete se mnohem líp soustředit na řízení. Samozřejmě Ford Focus je předokolka. A dokonce se o tomhle kousku říká, nebo někdo říká, nebudu říkat, kdo má pravdu, že tenhle design měl být už vlastně původní. A někdo jiný říká, že s tímhle designem přišel až v roce 2001. Maximální rychlost najdete při nějakých 241 až 245 km za hodinu. A upřímně, nejvíc vás budou trápit sedačky, což jsem nečekal. Oni ty sedačky jsou skvělý, skvěle obepnou. Upřímně mi připomínají spíš sedačky z nějaký muscle cary, z nějakého Dodge, jsou takový mohutný, na evropský auto se teda rozhodně nehodí a přesto jsou Recaro. Skvěle drží, ale jsou celokožený, takže v nich bude absolutně brutální peklo, vedro a kdykoliv to auto necháte na slunci a přijdete, tak si fakt reálně spálíte prdel. V roce 2007 prostě museli být kožený sedačky, nevím, kdo to vymyslel, ale jsem rád, že už se od toho s novějšíma autama pomalu, ale pomalu vzdalujeme. Když už se bavíme o interiéru, tak můžeme dotáhnout zbytek. Upřímně volant mi připadá, že je stejný, jako byl v předchozí verzi. Na volantu je plast, který má vypadat chromovaně, ale je prostě jenom vidět, že to je levný nalakovaný plast, což mi přijde škoda, kdyby se na tohle úplně vykašlali, tak to vypadá mnohem, mnohem líp. Co je na interiéru ale nejlepší, je tahle kaplička, která vám ukazuje všechny důležité věci. Teplotu, tlak turba, kde vidíte, že vám to může tlačit až 1,2 baru a kdykoliv se tam dostanete, tak z toho máte radost.
S autem se dostanete na kombinovanou spotřebu nějakých 9,5 litru na 100, když pojedete kombinovanou a když pojedete velice opatrně. Ve chvíli, kdy na to budete šlapat, jste schopný se dostat úplně v pohodě na dvojnásobek. Přece jenom 2,5 litrový motor s turbem nepatří k nejmenším motorům vůbec. Nádrž dostanete na 55 litrů a znamená to, že budete velice často tankovat, protože tohle je to auto, který si nebudete určitě kupovat proto, abyste ho šetřili a jezdili jste na spotřebičku. To by nedávalo úplně smysl. Vepředu najdete 320 mm kotouče a musím říct, že ty brzdy fungují excelentně. Jsou krásně čitelný, když na to šlápnete. Jsou dost ostrý, ale nejsou úplně přehnaně ostrý. To znamená, dokážete s nima jet i nějakým normálním civilem. Vepředu najdete McPherson a vzadu najdete klasickou víceprvkovou nápravu. To znamená, tohle auto je šikovný. Ve Fordu si dali opravdu záležet s tím, aby vymysleli auto, který bude podvozkově skvěle fungovat, protože jejich největší výzva byla, kolik váhy máte vepředu, protože ten 2,5 litrový motor reálně váží docela dost. A máte mnohem víc váhy na přední nápravu, než byste vlastně jako v nějakém ideálním světě chtěli. A tomu právě pomáhá, jak skvěle je tady udělaný podvozek. Auto samozřejmě není jenom růžová zahrada a to znamená, že má některé mouchy. Jedna z největších je, že praskají vložky válců, což je jenom otázka dohad, proč se to děje. Angláni mají nějakou teorii, ale zatím ještě nikdo oficiálně neřekl, proč se to děje, ale děje se to. A druhá věc, která v tomhle autě bude problém, jsou poloosy, který prostě praskají. Říká se, že OM poloosa vydrží nějakých 60 000 km. To znamená, když si budete tohle auto kupovat a budete k tomu mít nějakou poloosu navíc, tak ji berte, nebuďte blbí. V tomhle autě máme ale jednu skvělou věc a to je holá roura místo vejfoku. A díky tomu, když si tam dáte meziplyn nebo přeřadíte, se vám občas vozve nádherný zabublání z vejfoku, který je geniální, je takový přesně tohle. Je to skvělý, je to zbytečný, je to klukovský, ale na druhou stranu sedíme v červeném hot hatchi. Takže přece jenom sedíme v trochu klukovském autě. Hrozně moc mě to baví, že to občas zaprdí. Jasně jsem malej, ale tohle auto je udělaný proto, aby bylo zábavný. A tohle prostě zábavný je? Sorry, prostě to tak je. Převodovku Ford taky sám od sebe nechtěl vymýšlet a tak ve spolupráci s Volvem ukradl převodovku M66 z Volva a nacpal jí sem. Jediný, co je jinak, jsou jinak dlouhý převody, ale reálně to je převodovka z Volva, která ničemu nevadí. Má krásně krátký dráhy a řazení s tím je absolutně brutální radost. Fakt občas přemýšlíte, jak je možný, že se s tím řadí takhle rychle. Jediný, co ta řadící páka je taková trošku divná do ruky, já jsem zvyklý na něco jiného, neuráží mě to, ale nemůžu říct, že to je moje nejoblíbenější část tohoto auta. Jedný věci, který si rozhodně všimnete, je, že vám sloupek dost zabírá z výhledu, což může být škoda, ale mě nejvíc mrzí, že nevidím ani kousek kapoty. Jasně, je to hot hatch, ale no, když vidíte kapotu, tak je to mnohem lepší zážitek. A samotná otázka hot hatche, jestli tohle ještě je hot hatch, nebo už je to něco víc. To, kde máte nastavený hot hatch, nechám asi na vás. Ale sám o sobě tohle auto si užijete mnohem víc na velkém okruhu, jako je most. Spíš než malý most, který je nad ním. Ford se sám chlubí s tím, že Nürburgring dalo za 8 minut a 35 vteřin, což je skvělý výsledek na auto z roku 2007, který má 225 koní. Nebudeme si lhát, že ne. A dává to smysl. Tohle auto má mnohem blíž k nějakým GTčku, než k malému mrštnému hot hatchi, protože když tohle srovnáte s Korzou, tak tohle je ohromnej korát. A není to špatně. Mě to neuráží, mně se to líbí. Mně se líbí mít jako GTčko s pohonem napředek, který si dokážete užít, který je pohodlný a ve kterým máte kufr, do kterého se vám vejdou věci, protože tohle ten kufr má relativně velký. Stejně tak dozadu si vám sedne normálně velký člověk. To u normálního malého hodeče asi úplně nezažijete.
Super je, že na rok 2007 je STčko skvěle vybavený. Máte tady všechno, co potřebujete a věci, co nepotřebujete, co máte v nových autech, tady nenajdete. Je to pořád ještě takový čirý, čistý, nadšený auto z toho, že může jezdit. Mám-li být upřímnej, nelíbí se mi ty plasty. Přijde mi, že tady mohlo být něco kvalitnějšího, mohlo to vypadat trochu jinak. Nějak tyhle plasty mám spojený, no, ne úplně s luxusem. Ne, že bych měl rád luxus, ale osobně bych asi volil něco jiného. Na druhou stranu rozhodně to není něco, co vás bude urážet. Čekal jsem, že to bude dobrý. A přesto mě tahle 330-koňová šílenost ještě o něco víc překvapila. Jediný co? Tyhle auta se rádi tuní a tak si musíte dávat bacha na to, kdo vám tohle auto vytunil, protože to, že to má 330 koní, nemusí nutně znamenat, že to má 330 koní, který vydrží. A tak, když si tohle auto koupíte, je fakt dobrý mít s sebou někoho, kdo tomu rozumí od A po Z. A v tu chvíli si myslím, že nebudete litovat, protože tohle auto je krásná, pubertální, šílená střela, která vás bude bavit každý den. Ráno, když se kouknete před barák, že musíte jít do práce, tak se usmějete, protože tam bude velký, trochu šílený, červený auto, který je malinko sprostý, ale je vaše. A jo, originál nebude úplně nejrychlejší, ale to nevadí, protože originál bude fungovat skvěle už jenom z podstaty věci, protože když se přenesete přes to, že potřebujete nesmyslně výkonu, který v tomhle auto nepotřebujete, abyste si ho užili, tak si 225 koní užijete víc než dost.